Lidi, já vás vítám dalšího videa. Dneska tady máme hru Dream League Soccer zase, ale uděláme tady takovou věc, jsem se rozhodl. Tady když dáte options, tak tady máte nejlepší góly, ale to nechci. Já tady dám restart a jdu na Dream League Soccer od začátku, takže si vyberem kapitána a všechno. Já tady bych to hrál od začátku a normálně to nebudu hrát, budu to hrát jenom na videu. Sané, Sterling, Rashforda určitě ne, asi toho Saného vemu, ne, já chci nějakýho útočníka, Immobile, že bych ho vzal, zkusím ho. Ale jmenuju se Dream FC, takže to nechci střihnout, ale zůstat, až to bude upravený. Tak jsem zpátky. Nemám teda upravený dresy, ale to mě tak nějak moc nezajímá. V prvním díle. Teď jsem chtěl, když tak tohle. Zaplatím si za to. Podívám se, co mám ještě za tým. Můžu to hrát na 4-3-3. Chybí mě jedno CBčko, dva krajní obránci a jedno CMko. Ale to pak nějak budeme řešit. Když tak, nevím, jestli jsem to říkal nebo ne. Ale neupravil jsem si dresy a pak nějaký ty věci v týmu, jako kdo je kapitán a to. Nebo kapitána si nechám, ale třeba kdo bude kopat rohy. To nemám v plánu si nechat, počkejte, teď to ještě střihnu. Já jsem zpátky, jdu pokračovat v zápase. Naismith, Immobile. Střela. Brankář to chytil. Tak. Badilla. Naismith. A teď. Zkusím si tam dát Rainbow Flick. Nevyšlo to, nevadí. Ne. Dobrý. Škoda, to by nemuselo být špatný zvoleje. A to nevadí, zatím to vypadá, že jsme lepší. Dobře, to se mně nepovedlo. Tak asi nejsme lepší. Dobrý. To jsem možná měl dát až úplně dozadu. Ne, to bude asi žlutá. Červená. To bych dal spíš tu žlutou, no. Tady já to moc nechápu, za co červená. Ne, a ještě dostanu gól. Musím vyrovnat. Dobře, tak nevyrovnám. V tomhle videu si asi dám jenom jeden zápas.
Aha. To mě nemohl někdo říct, že hraju místo útočníka tam záložníka. Asi koukám, že nemohl. A teď, jak bych to vystřídal, už asi nebudu střídat nic. Ten mobil si tam nabíhá. Ale mohl by si tam nabíhat, aspoň nějak normálně. Brankář? Ne. Nechci to prohrát, tenhle zápas. Proč tam jde sám na branku? Může mě někdo říct, proč tam jde na branku sám? Tady se nedá ani rozehrát. Co, dá mě další červenou? Ne, to se divím. Teď to snad rozehraju takhle na krátko. Tak. Když tak se omlouvám, že včera nevyšlo video. Mělo být video specific 20, ale nepovedlo se to. Prostě jsem hrál zápas a vždycky se mě ta hra vypla. Teď. To je offside, ne? To není offside? Mohlo by to začít fungovat? Mohlo by to začít fungovat jako vždycky? Já už radši ani nemluvím. Já jsem si myslel, že tady dám nějaký hezký góly. A ne, že soupeř mě tady dá dva góly a já nedám nic. A ještě k tomu to vystřelí do prostřed. Konec zápasu. Přemýšlím, jestli mám dát ještě jeden nebo ne. Asi ne. Tak ale já to asi už moc hráčů nekoupím. Tohle by mě třeba i stačilo. Co je nejlepší za tenhle týden? Lukaku, Mané, De Ligt, Walker, De Ligt. To video je takový kratší, ale já doufám, že se vám líbilo. Pokud to dejte like a odběr a můžete sdílet. Ahoj.